Yes, a Den je v problémech. Zatím stále naživu, ale je na něm pověšený fetis. Do toho budeme se dávat damage. První Edvig teďka za ním běží dál. Stále málo na zárech Humid. Nikaiku je dál a dál. Teď se musí vyhýbat Teary. Najednou přichází ten slow. Třikrát na podobnou play. Takže Inside Games pořád z toho nevyšli nejhůř, ale je to zkouší, ale tohle tě nemůže být. Pokračovat znovu. No a chudák Shylander, Flash? Třeba? No. Přežít a my pokračujeme ve skirmiši na topside. Krosák bude hledat, nebude hledat velkýho nára, Krosák nemá ultimátku a velkou. Tohle začíná stříhat se svojí Gwen. Budeš mít kombo. Takhle to prostě nejde. Tak Krosáka. Chtěl vyskočit, co jdeme fight na botlane. No, ale tohle velkou úplně přejíždí. Shutdown. Jízda na botlane. Třeba ale poblíž, když na to brání veliká ale nepříjemný, Marzo by měl zemřít. Ještě může poslat jeden zep naspět, nicméně tohle nevypadá vůbec dobře, ostal takeover, netrefuje své soupeře a Sajátor začíná čistit fight. Ok, Challenger byl spatřený a je třeba, under the water. Please help me. Challenger. Běží z bloku a krásný Challenger. Tady zaplatí svým životem a co teď? Inside Games. Tady to tam zvoní rovnou dva hráče, Marzo by měl zemřít, Marzo ještě flashuje. Má tady možnost toho revivu, to se ale nedaří. Dostal takeover a Gwen tady zabije jedno ze svých spoluhráčů, nicméně, ale velkom tady tuhle hru. To je Anivy, když Anivy invadeneš prostě na 6. a na 11. minutě s junglerem a sebereš jí blue buff, tak ona je poloviční champion, že? Protože nemá ten permaclear. Hráš, šavneš civil. Máš. OK, Smite Steel, teď od Savera. Aha. A u těch jednotlivých Drakeů tak to není úplně mnoho, jejky se půjde podívat na Bobistu hodně zblízka. No dokonce ho naplešuje. Bobista ví, že z toho nemá cestu pryč. Prosím, jde dopředu, kdyby to Smarty zkusil otočit, mohlo by to být ještě dost nepříjemný. Který vyšel fantasticky. Dynamoe kloce nám malinko zapomněli na tom topu. Fajti tam tady jejky, který už zastavuje Savero, je v problémech. No jako, on má účko, ale ten medial prostě zamázne. A navíc tam není Anko, to není dobrý timing, budou muset čekat. Kalin přichází, Denny odskakuje pryč, Bobista jde za něma, tohleto Denny nemá jak přežít. Ještě se ale zvládne trejnout. To asi nebude fajn, tady to lidi stáne, ne, Welcome je proti. Welcome se toho nebojí a pokračuje dál, navíc nechází bublinu a... Když vidíš, jak někdo utíká ze 100 HP a víš, že jediný důvod, proč žije, je proto, že má Mountain Soul. Což, by the way, teďka nemá jejky, který absolutně nevím, co jsi tam myslel. Důstává tam stát, nepoužívá skoro nic. Welcome to dohrá Zumi. Welcome jde chaseovat Zumi. Sátor je jim paták, tady je i Denny, tohle by mělo být. To jsou dva killy pro Esobu, ti se valí dál. Sátor odskakuje pryč, flash od obou dvou. Kantos! Ale Kantos se nebojí Dipen a tohle byla mechanická chyba od Dennyho. Přesto Welcome zvládne vyčasovat ten fight. Já si nejsem úplně jistý, okej, tady je víc hráčů. No nemá ale Clans, toho damage je hrozně moc, přesto Eren zvládne, nějakou dobu přežít. Frozen tu, dva basic ataky a dobře to vyřešil Sajátor. I hookshot, Deflok vyčkává, dobrý charm. Moc pěkný, a do toho hnedka Everfrost. Burst, ale na kopii od Wukonga úplně fungovat nebude, najednou přerušený skok. To byl Spirit Rush od Defloka, to je problém. Nice. Welcome, hruč se nám splnuli a nakonec vytradování dvou midlanerů je něco, co pravděpodobně slaví spíše Suba. Ta získává bounty a je připravená bojovat dál. Welcome skočil směrem dopředu. Pomalu grupují směrem k tomu Baronovi, Bruce by tohle měli číst, kde kam bojuje na V. Au. Proti Welcomeovi, ten pouk bolí, jde se do fightu. Jo, ale to je na flashování na Swaina, který má dva itemy a který to teďka vydrží. První, kdo to takhle vydrží, dobře, kecá Mouse, ale padá k zemi. Welcome získává ten kill, nikoliv, je to shutdown pro Zeri, která chaseuje dál. Ale tenhle summoner má, jejky už ale vyčkává na odchyt na Edbika. Come on, kill me, I'm here! Edbik dostává docela počuní, teďka starý objevuje jejky a najednou už Edbik ví, že mu nepomůže ani svatá víra. Ten je v problémech, zatím stále naživu, ale je na něm pověšený petis. Do toho bude muset dávat damage jako první Edbik, teďka za ním běží dál. Stále málo na zárek Yumi, flash charm netrefený do Sátora, na flashování od pocoka. Dobrý blok! A Denikaitu je dál a dál. Teď se musí vyhýbat Teary, najednou přichází ten slow. Další netrefená Drench Line a ten chase od té zemi. To je tak nepříjemný. Flash dopředu! A Denny chaseuje killy! Esuma se nevzdává! Jej! Neměl stát, i když Jakey chce víc. Je tady i Denny, Jakey flashuje směrem na Saheru, dobrý charm. A Sajátor trestá netřátelského midlanera. Jakey s fantastickým genkem a to nedive.
ty tři minioni. On je jako může zabít, ne, ale je tady Eiky, ten by neběž. No a veme si kill číslo 2 i pro Esobu. Jdou zabývaška, najednou kryptová v početní výhodě. A jak to... To už je chyba. Jsem se to už je navíc. Mohlo stát. Oh. Lec ještě chytá Dennyho. Lenz vybejtěnej trošku Denny. Boku. Denny, kde je Denny? Ale nakonec to bejtí flaci šéf Seator. Skáče dopředu, zabíjí nepřátelského topaře. Tohle teda bylo šíleně moc. Na sacrifice na polovině životů Vašek. Skáče jen je od něj hluboko, Flaxiš se připojuje na party, hází svoji ultimátku, chytá velkou maten, ale odskakuje pryč, Esko teď popuje účko taky a začíná skajtit směrem dopředu, chaseuje své soupeře, Vašek by měl padnout, Esko bere kill, výborný charm na Sajeru, velkou plazuje své soupeře a Sajátor chce rozhodnout teamfight. On nebyl příliš hluboko, má i stopočky, tohle je dobrá iniciace a teď nevím, jako Esko tohle neviděl. Alex umírá, Esko používá oba své summonery, výborný charm od Sajátora. Která by měla baka na Eikyho, sacrifice by tady měl padnout. Eiky zabije svého konkurenta v džungli a Flexish bude následovat smutná sejuani, double kill pro Eikinga. Hey,